V sobotu 1. května byla slavnostně zahájena třetí plavební sezóna na Labi. Stejně jako minulý rok přinese i ten letošní řadu novinek. Tou největší je rozšíření flotily o loď Porta Bohemica 2, která ještě před půl rokem kotvila na rakouském jezeře Altauze, takzvaná vinařská loď s nízkým ponorem. To znamená, že bude i hustší jízdní řád, budou okružní plavby, bude to daleko zajímavější. Máme v plánu přepravit okolo 50 000 pasažerů v letošní sezóně. Další podstatnou novinkou jsou nová přístaviště. Mezi Litoměřicemi a Roudnicí přibylo přístaviště v Nučnicích. Další přístaviště vzniklo v Horních Počáplech, kde zatím lodě Porta Bohemica 1 i 2 svou plavbu končí a obrací se zpět do Litoměřic. Třetí nové přístaviště pro letošní sezónu vzniklo v Dolních Zálezlech směrem do Ústí nad Labem. Je to velice důležitá záležitost, hlavně z hlediska cestovního ruchu. Už jenom ta skutečnost, že loni loď Porta Bohemica 1 přepravila 30 000 pasažerů, myslím, hovoří za vše. A já jsem velice rád, že to dítě, které jsme porodili v podobě myšlenky před 6 lety, se podařilo našim nástupcům, panu Tvrdíkovi, panu Soukupovi a dalším, vlastně vypiplat až takřka k dokonalosti. Litoměřický starosta před první jízdou velkým klíčem symbolicky odemkl řeku. Na slavnostním zahájení nechyběli ani zástupci dalších měst a obcí, kam již Porta Bohemica 1 pravidelně zajížděla i v loňském roce. Tradičně nejvíce lidí vítalo obě lodě ve Štětí. O hudbu se postarala Severočeská harmonie Štětí. Své umění předvedly členky nejstarší skupiny mažoretek v republice. Hold lodím vzdali také rytíři ze skupiny Traken a zazněla i střelba z děla. My jsme se připojili tedy před rokem. Ještě bychom v souvislosti s tím potřebovali dobudovat cyklostezky, protože ta lodní doprava a cyklistika, cyklistický turismus v podstatě se doplňují. Loď je uspůsobená k přepravě kol, takže lidi často jezdí jednu cestu lodí a druhou cestu koli.